Naším dnešním hostem je Ondřej Babka z Národohospodářské fakulty. Vítej, Ondro, ahoj. Ahoj. Ty se od 20 let pohybuješ v politice. Jak ses k ní vlastně dostal? No, pohybuju v politice. Ono to je asi jako je třeba upřesně, já jsem komunální politik, no, ve městě, které má v nemoc velkém městě, to město má asi 1500 obyvatel, takže ono to jako zase taková politika až tak jako doslova není. A dostal jsem se k tomu vlastně tak, že mě to prostě zajímalo od malička. A pak nějak přišel čas, mohl jsem kandidovat, tak jsem se rozhodl, že budu kandidovat. Rozhodl se kandidovat do zastupitelstva, ale vzhledem k tomu, že ve volbách do zastupitelstva si skončil na třetím místě, jestli se nepletu, no, za starostou a místostarostou, tak dostal si poměrně velký počet hlasů, takže asi už si byl nějakým způsobem známý, nebo co si dělal pro to, aby to takhle dopadlo. Jasně, vždycky, když asi jako logicky, když chceš někam kandidovat do veřejné funkce, tak musíš se snažit o to, aby o tobě ty lidi jako měli nějaký povědomí, aby věděli, koho volí. Takže samozřejmě, že ta aktivita nějaká i předtím byla, my jsme se snažili, já jsem taky shodou okolností třeba natáčel různý videa, snažil jsem se zajímat prostě o ten chod té obce, jakože prostě proč se opravuje tohle hřiště, kam se dávají tyhle peníze. Takže minimálně jsem o tom třeba psal na Facebooku, točil jsem si o tom nějaký videa, bavil jsem se o tom s kamarádama, no a pak najednou prostě to takhle přišlo. No. A to, že jsme skončili prostě tak, jak jsme skončili v těch, o to jsi říkal, že byl jsem jako na třetím místě v těch absolutních hlasech, tak samozřejmě je zapříčiněný taky tím, jak ten systém funguje, to znamená, že vlastně když volíš celou tu kandidátku, tak automaticky každý ten jeden, kdo na té kandidáce je, tak ty hlasy dostane. Jo. Takže tam nedělám z toho jako něco, že bych si myslel, že jsem jako třetí nejpopulárnější osoba prostě u nás v Husinci, to určitě ne, ale jako o něčem to samozřejmě vypovídá. No. Jsi nicméně kandidoval jako nestraník, ale za hnutí ANO. Proč zrovna hnutí ANO? No, proč zrovna hnutí ANO? To je... Ono dneska, když se chceš vlastně rozmýšlet, nebo takhle, když se chceš ucházet o funkci zastupitele v nějakém městě, tak máš dvě možnosti. Buď si seženeš, nevím, x podpisů na to, aby si mohl založit nějaké svoje hnutí nebo něco podobného, anebo se dostaneš na kandidátku nějaké ze zavedených stran. A v tu chvíli, kdy já jsem se vlastně rozhodl v roce 2014, vlastně byly volby, takže někdy v roce 2013 jsem se rozhodl, že budu kandidovat za hnutí ANO právě z toho důvodu, že Andrej Babiš nebo celkově hnutí ANO v roce 2012, když vyhrálo volby do poslanecké sněmovny, 13, tak ten tam šel vlastně s podobnou vizí, jako jsme do toho šli my, že my jsme se, nebo já aspoň jsem se prostě v tom našel v tom smyslu, že my jsme říkali prostě, že to změníme, že to půjde a že tam v tom Husinci nám bude líp. Takže tohle nám jako bohatě stačilo, jo, v tu chvíli. Takže to je asi ten hlavní důvod, proč jsme kandidovali jako za hnutí ANO. Mm-hmm. Kolik času práce v zastupitelstvu věnuješ tak průměrně, nebo co to no, představuje ta práce v zastupitelstvu? To je vlastně něco, co si asi jako spousta lidí jako nedokáže jako představit, protože vlastně jako řadový zastupitel na zastupitelstvu schvalujete prostě elektronické přípojky i pro EON, schvalujete, kde se opraví jaký chodník, jestli zůstane tato lavička na tom na náměstí, nebo jestli se přesune pod lípu. Je to takový... není to jako asi to, co si třeba mnozí z nás jako představují. Samozřejmě ovlivňuje to prostě ten každodenní život té obce. Asi jako nejvíc prostě co jako občan pocítíš, jo, to, co se děje v té obci. Samozřejmě prostě rozhoduješ o výstavbě dětských hřišť, rozhoduješ o příspěvku pro fotbalový klub, ale není to jako něco, čemu bys musel věnovat. Řadový zastupitel není jako funkce, který by si musel věnovat prostě 24 hodin. Rozhodně. Určitě. A ty jsi předsedou kulturní komise, co spadá do tvých kompetencí, nebo čemu se věnuješ?
No, to je právě ta věc, která mě jako teď hrozně baví, hrozně naplňuje, díky který jsem, ale zase do který jsem se dostal právě díky té funkci toho zastupitele. A kulturní komise nebo komise jsou zřizované vlastně radou, spadají pod radu města. A my jako kulturní komise v Husinci organizujeme kulturní akce, vlastně všechny, jo, od dětských akcí, já nevím, masopustů, pouštění balónků prostě a tak dál, až po městský ples, Husovy oslavy, koncerty, divadla, děláme městskou talk show vlastní. Jo, takže já jsem se realizoval v tomhle, že vlastně jako pořádám ty kulturní akce, což vlastně jako s tou politikou jako až tak moc právě souvislost nebo spojitost jako přímou nemá. Já tady o tobě mám poznámku, že jsi rozhodoval, že by si jednou chtěl být buď herec nebo politik. Je to tak, že dobrý politik musí být zároveň i dobrý herec? To já si nemůžu posoudit tohle, no. Jako mě to herectví, no jako přemýšlel jsem o tom samozřejmě. A teď tak tam jako tam pak nastal takový ten taková ta mladická nerozvážnost, nebo takový to, když si nepohlídáš termín přihlášek na DAMU, protože prostě jsem to prošvih a prostě pak už mi nezbylo nic jiného, než jako se tohodle toho vzdát. Ale jako jo, tak teď vidíš, že když herec, je to určitě, má to spojitost, jo? Já třeba pro mě teď, když se budeme bavit o tom, kdo je třeba pro mě jako takový jako nejvíc sympatický politik, tak pro mě je to Martin Stropnický, ministr obrany, který je zároveň herec. Takže ono, lidi to asi tak možná můžou vnímat, že prostě najednou ten herec umí mluvit, umí, většinou ty lidi jsou jako vzdělaný, protože prostě se věnují umění a pro mě to má pak jako jistý glanč, marenc, prostě ten člověk hezky vypadá, hezky mluví. Tak pro mě jako v tomhle tom jako to určitě souvislost má. No. Ondro, snažíš se zmobilizovat, nebo mluvíš se svými spolužáky, kamarády taky o politice, že by něco třeba měli nebo mohli dělat? Jo, já bych hrozně rád, aby jako ty mladí lidi prostě se víc angažovali. A zároveň, že to je jako hrozně těžký, takže, ale já si myslím, že to půjde. Jo, že, a hlavně do budoucna je prostě spousta mladých lidí, který dneska můžete vnímat, prostě, nebo který už jsou jako veřejně činný, jako je prostě Dominik Ferry, že jo, nebo mladý Jakub Čech, že jo, ze strany Zelených. To. Takže to jsou prostě lidi, který můžou ty mladí oslovit a můžou je k té politice nějakým způsobem přiblížit. Jo. Tam nejde ani o to, jako právě vstupovat do té strany nebo být ve volitelných funkcích. Ale jde o to, aby jsme to, že tady studujeme prostě podniku, národo, nevím, mezinárodní vztahy, aby jsme se prostě zajímali o to, je spousta komisí, výborů na těch městech, ve kterých se jako můžeme angažovat. A já si myslím, že je hrozná škoda, že to neděláme, protože to je přesně to, co ti pak jako ukáže ten reálný svět, to je, jak funguje ta obec, to, jak funguje ten stát. Takže to je věc, kterou by si každý jako z nás měl jako uvědomit, že možná jako někde právě takováhle funkce by jako se mohla líbit, že by tam mohl být prospěšný, protože dneska potřebujete jako do té státní správy trošku jako vnést jako takový ten čerstvý vítr, protože oni ty úředníci jsou strašně jako pohodlní. Děkuji za rozhovor, Ondro. Já děkuji za pozvání. A pokud chcete zůstat v obraze i nadále, sledujte nás.